Já být tebou, tak jsou z New Jersey, protože to jsou vidláci New Yorku, jsou z New Jersey. Dobře, já vím, no. Tak jo, tak jsem New York. Krampolku. New York Jersey. New Jersey jsem. Bob z New Jersey. Jsem Bob z New Jersey a mám kolik, 34 let a žiju v České republice už 10 roků. Počkej, to říkáš. A mrdám tady děvky. A mrdám tady děvky. Ne, počkej, budeme sprostí nebo ne? Asi ne, mega já bych byl rád, kdybych mohl vypípávat, já jsem ještě nikdy nevypípával. Tak to bude furt pípačka, když si vypípáme, každý dva má, tak jsou sprostý jak prase. Kamo, teda obloha, za chvíle se chtěl mrtí. Ne, ještě půjsi to štaní. Zkusli meteorologie, vole, poznám. Cumulonimbus. Říkal. Kumul, ty si taky představ, co si kurabení. Ale to jako v pohodě, to může... Já řeknu jenom dobrý důležité den. Důležité je zvládnout to uvítání. Před kamerou jsou, nevím, já jsem velký prijebaný, já se stydím před kamerou. A pak, ne prostě, a Martě řekne, že jsme si pozvali prostě, musí vysvětlit, proč je to Čech a Amík, vole. Komparaci dvou, vole, kultur třeba. Poslouchejte, první střih bude, najedu na Marťu. Jo, to musí se střílet. Najdu na Martě, Martě bude stát, říká, vítejte, jako v soutěži nikdo není nabrdaný. Máme tady dneska zásadně hosty, řekneš Boba z New Jersey a... Z New Yorku do piče ještě. Ne, New Jersey. Já řeknu jo. Přijde jméno, jo, Amerika, přijdeš jak namachrovaný, mega, jako. Amerika fakt je. A pak už tady žiju se. Pak uvedeš Černýho. Prijevidzi. Černýho. Černý z Prievidzi, jo? Nebo to cením. Pavol? Prievidza. Pavol z Prievidzi, Bob z New Jersey. Rybár Pavol z Prievidze. Yes, no yes, a pak yes. pak jako, vy se usadíte a jako OK. A tu střínu. A pak ty představíš jednoho druhého, to už dám až potom, jo? Okay. Tak jděte od tří stranu, ty běž doleva, Menko, ty běž doprava. A můžeme jít na to. Počkej, hele. To bych udělal, že první přijde Černý. Tady mě je to jedno. Že my si podáme jako... Udici? Čechoslovácky jako příjemně ruku a ten ne, bude skoučit nějaké... Víš co? Hej, Martu, právě, že uděláme kontrast. Dobře. Ty uvedeš Boba, potřeš si s ním právě si a usadíš ho. A pak přijde Černý a mega s ním uděláš feláčské oběti. Kontrast. Feláčské oběti musí být debilem z New Yorku. Nevím, že teďka hovná, už je nalitej, že? Udělejte si tak chcete, já vás jenom na film. Kde jsou první kluci? Hej, Marti. No, koho řekneš, vole? Hej, jsem Pavlo z Prievidzi. Neber, kurva, kam jdeš? Černý, prosím, běž trošku výš. Marťo, ty scházej, jo? Ty scházej. Já natočím jezírko, pak najedu na tebe a ty jak přicházíš, prostě si sednu. Kam mám mami? Třeba starý mám. Kde máš pivo, vole? To se odložil, že Marka, vole. Posral. Že nemusí měl pět na první pilot. Myslíš to tvoje, ne? Film o filmu, kokot. Cením. Film o filmu na druhou. Film o filmu, o filmu. Vážení televizní diváci. Do dnešního dílu jsme si pozvali dva zajímavé hosty. Prvním hostem je... Čeho? Počkej. Do dnešního dílu čeho? Jo, čo? A představíš se jako zdravý Jirka Krampol nebo tak? To je jasné, nebo můžu se představit? Řekni, já jsem Jirka Krampol. Já jsem Krampol. Ne, musíš... Já jsem Jirka... Ty jsi Jirka Krampol. Jirka Krampol. Musíš si trošku hodit... Můžete mi říkat krampy? Možná čičina už by tam mohla dát... Musíš hodit ten hlas trošku níž jako Krampol, rozumíš jako. On to točí. Jdem! Vážení televizní diváci, zdraví vás Jiří Krampol a.k.a. Krampy. Krampak. A... So long, gay boys!